Ale tady bude tak 400 lidí padat na ty... O, ok, tohle musím vzít. Jsem čekal, že někdo bude padat na ty Manchester a nepadá nikdo, jo. Kam, proč mě nemůžou padnout shieldy ve slurpy? Nice. Tady mám aspoň shieldy, to je good. Kámo, mám 107 prostě. Kamo, dosa teď tady letěl týpek a jeho nestřílíš, tak proč střílíš ne mě, řekně. Jo, teď mě ještě bude střílet ten týpek dozad, nice. Cít mě, kamo. Kámo, kdyby mě zajebalo, tak nevím, no. Jo. Ok, dobrý. Ty jsi dog shit. Já to myslím, no, mě stejně nezajebe, ježiši Maria. Kam letěl ten druhý, ale... Už defena? Na, ne, já jsem jim to hackl. Kámo, dobrý, tohle není kreativ, kámo. Tak se spamatuj prostě. Ok, dobrý, jak chceš. Čau. To je jebu, kámo, co to je za zakokot, já jsem prostě vysnul 6-7 matra, ještě se ani nic nestalo v tom fightu. Že on je dogshit jak svině. Já tohle si zase užívám, no. Ty piče, že abych ti zlomil vás, kámo, v Robloxu. Ne, ne, ne. Ty zasraná trosko, kámo. Prostě jenom jde rovně, kámo. Co děláš, kámo? Super. Ale ve... Ne. Kámo, co to zase potkám za hráče? Já to nechápu. Prostě jako není zeď, jo.
No super, umíš stavět, gratuluju, to mi hodně lidí. Ještě tam zase bude cancer. Já nevím, kde je ten týpek, jakoby, takže... On ještě málem... Ne. Kamo... Já fakt nechápu tuhle arénu, já to fakt nechápu. No samozřejmě. To víš jo, kamo, to bych dal ale 4 asi. Tady jako někdo je, nebo? Tady všude někdo je, kamo, jak to tak vypadá. Kde je? Co to je prostě? Co to prostě je za týpky? On prostě skáče, kámo, jak najebanej. Ok, nabij mi tu bazuku, kámo, už konečně napět. Nejtěžší arena normálně, ty koko. To byl stream snad, byl samozřejmě. Jako, kde je těch 5 lidí? Jo, pode mnou tady někdo je, jo? Nazar. Za zlatý spas. Wow. Hase. Living life. Ne, kámo, imagine to bylo vysvě. Kámo, to by za... OK. Týpek zase mimo. Nič! Okej. Prosím tě, nepušil mě tady, já se tady úplně seklej. Co se tady děje? Unblock, děkujeme se na soundblock. Ok, zase může jít navždy. Sorry, budu rád pár mě za jednu výpku. Fakt nikam nezajímá, že zastal unblock. Nikoho v tom chatu to nezajímá. Budu rád a držu bu prostě. Kde je jako ten třetí? No tak je to pravda, kámo? Jako prostě byl koko, dostal blok, kámo. Cože má on blok, nikoho nezajímá prostě, kurva. On je fakt v kouně, kámo, no tak okej. Okay. Tohle už je všem ultra extrém. Kde je ten last? To co je za movingu, přesně na drop. A dobrý, to je snapa. Bam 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 bam. Já ho spravím. Měli. Máš za to, že kempíš celou hru, ty syně. Dělej, vylez. Ty se stihl vyhýlovat, jo? Kde jako?
Kámo, kolik máš třeba shieldu? Máš jako nějakou nekonečnou kapsu, nebo? No musí žít bráška. GG, 15 killů. Za slurpy hezké, easy. Nejvíc fairy, chápeš?